Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u nového dílu Hustopeckého magazínu. Ukážeme vám, proč město podává žádost o dotaci na výměnu povrchu hřiště pod nafukovací halou u základní školy Komenského a představíme vám projekt výdejní obědů v objektu základní školy Nádražní. Navštívili jsme také knihovnu, kde dostali ocenění lovci perel i přednášku v muzeu. Dívejte se! Hřiště u základní školy Komenského, zastřešené nafukovací halou, je v provozu už 17 let. Denně je vytíženo buď žáky školy, anebo veřejností. I proto je značně opotřebované a je nutná výměna jeho povrchu. Žáci základní školy Nádražní se vždy chodili na obědvat do jídelny základní školy Komenského. To má nyní změnit zbudování výdejny přímo v objektu školy. Studie počítá s kapacitou 80 míst a její vznik podporuje vedení školy i města. Hledání pokladů láká velké i malé. Čtenářská soutěž Lovci perel ukazuje dětem, že ukryté perly mohou najít i v knihách. Ti nejúspěšnější hledači byli oceněni na slavnostním vyhlášení výsledku loňského ročníku. Poslední přednáška v Městském muzeu se zabývala tradiční lidovou kulturou a její reprezentativní silou. Vedoucí etnografického ústavu Hana Dvořáková představila kroj v roli politického symbolu. Nyní vám ve zkratce nabízíme přehled dalších zajímavostí, které přinesl uplynulý týden. Dozvíte se například informace z posledního zasedání Rady města Hustopeče. Tento magazín končí. Příště se můžete těšit na reportáž z farního karnevalu na téma děti z celého světa i z volejbalového turnaje amatérských mixů. Také vám ukážeme, proč se děti ze základní školy Komenského vydali do Mandloňových sadů. Mějte se hezky a na viděnou!